Dobrý den, já bych se vám rád představil, jmenuji se David Suchánek, jsem prezident Spolku českých studentů farmacie. Vítám vás tady v posluchárně a na přednášce pana docenta Hegera, kterého bych chtěl taky velice přivítat. Děkujeme mu, že přišel. Člověk si někdy může říct, jak mě třeba napadlo, že pana docenta pozvu, a nebylo to nic, že bych nějak dlouhodobě přemýšlel. Jednou jsem šel za svými rodiči do obývacího pokoje, kde měli puštěné zpravodajství, a tam zrovna se k něčemu pan docent vyjadřoval, a tak jsem si říkal, takový člověk překypující odborností a znalostmi, které by nám mohl předat, tak jsem si říkal, proč ho nepozvat a neposkytnout nám studentům právě tuhletu možnost. Já bych chtěl panu docentu předat slovo, aby už mohl začít se svojí přednáškou. Děkuji. Děkuji za uvedení. Bylo to trošku zbytečně nadnesené. Mě to pozvání potěšilo a přemýšlel jsem o tom, co vám mám říkat a v jakém jste asi stádiu poznání zdravotnického systému, když to máme to zdravotnickém systému. A udělal jsem to hodně od základů a široce, aby se tam každý něco našel, a doufám, že to nebude příliš dlouhé na to, aby to eliminovalo nějakou pozdější diskuzi. Takže já rovnou začnu a postupně některé věci vysvětlím. Ten nadpis jste si přečetli, nebo to motto, které tam je, tak já rovnou vstoupím tedy do sféry, která je ohledně zdravotnického managementu to nejpodstatnější, a to je veřejné zdravotnictví. Dříve se to učilo na lékařských fakultách a na podobných zařízeních jako sociální lékařství. Je to obor, který má pod sebou kapitoly, jak je to zdravotnictví organizováno, co všechno nese, co všechno musí vykonávat, co je pro to zdravotnictví dobré a co ne. Takže tohle bude taky velmi kratičký úvod do toho. Dnes se tomu říká tedy veřejné zdravotnictví, public health, někdy taky zdravotnický management nebo public health administration. A je to obor, který jenom předešlu má poměrně blízko a dost se prolíná s hygienou, protože to tam hraje významnou roli. To úplně nejpodstatnější, co si myslím, že byste, když si z téhle přednášky zafixujete, tak to bude dostatečné. Existuje taková velmi klasická poučka, co ovlivňuje zdraví populace. Někdy zletně se říká, jaké jsou základy populačního zdraví, a upozorňuji jenom na to, že pojem populační zdraví je něco neuchopitelného, něco, co reprezentují průměrná čísla za celou populaci, a samozřejmě je to něco jiného než individuální zdraví, které si může být velmi špatné, velmi dobré v nějaké průměrné populaci a vymykat se tomu průměru, ale hned vám ukážu, kdo se s tím zdravím pracuje. A to důležité je, že jsou zhruba čtyři složky, které to průměrné zdraví populace ovlivňuje. Můžete si to průměrné zdraví představit asi jako kdyby někdo byl feudál a měl nějaké nevolníky a měl se o ně starat, a samozřejmě, protože v tom feudalismu ty nevolníci o podřízení byli pracovní silou, tak ti rozumní feudálové se o ně starali, aby se jim vedlo jakž takž, přestože byli vykořisťováni, jak jsme se učili za mlada, ti nevolníci, tak, ale oni si je museli trošku hýčkat, aby pro ně mohli dělat, a aby neumřeli na nějaké epidemie třeba podobně, přinejmenším moc často, tak o tom je to zdraví populace. A je to dáno tedy to, jestli je dobré nebo špatné, čtyřmi faktory. Genofond samozřejmě nikdo nemůže ovlivnit a trošku se liší mezi jednotlivými státy a globálními sférami na země kouli. Životní prostředí už se ovlivňovat může. Tam to životní prostředí samozřejmě říká, jestli jsou nějaké jedy v půdě nebo v potravinářském cyklu a podobně, jestli dýcháte čistý vzduch a pijete čistou vodu a takovéhle věci. To všechno ovlivňuje zdraví.
způsob života ovlivňuje velmi zdraví a o tom ještě budeme mluvit. A samozřejmě ten způsob života je trošku dán sociálními podmínkami, jestliže jsou špatné a desperátní, viz to, o čem se dneska hodně mluví, vyloučené lokality, tak tam ti lidé trpí. A nevzdělaní lidé samozřejmě také vzdělaní, obvykle se o své zdraví starají lépe. A to čtvrté je poskytování zdravotních služeb. A to, co je na tomhle schématu zajímavé, je, že to poskytování zdravotních služeb je to, o čem se v mediálních prostorech mluví nejčastěji. To všechno, co slyšíte, ty strašné debaty o tom, jak je to špatné, nebo zase, že je to dobré, přece jenom trochu, tak to všechno se týká poskytování zdravotních služeb, neboli to, když jdete k lékaři, abyste si to jednoduše představili. On se o vás nějak postará. Lékárenství je samozřejmě taky poskytování zdravotních služeb. A to poskytování zdravotních služeb konzumuje z celého rozpočtu zdravotnictví, který je dneska asi 250 miliard, asi zhruba třetina toho, co spotřebuje sociální systém, ten má něco přes 600 miliard, z větší části na důchodech, a celý hrubý domácí produkt, to, co vyprodukuje celá ekonomika, je asi 3x 1000 miliard, čili 3 biliony korun. Takže to zdravotnictví je tedy, řekněme, nějaká část menší než 10% toho hrubého domácího produktu. A většina, naprosto většinu, přes 95% zkonzumují ty služby. Zatímco ovlivnění jednotlivých těchto sfér je tak asi po jedné čtvrtině. Takže těch 5%, které se dávají semhle do toho, zejména tedy ze zdravotnictví do hygienické služby a podobně, tak to ovlivňuje mnohem více často než to poskytování zdravotních služeb. To je takový paradox. Já bych to řekl možná na jednom příkladu. Když se lámalo 19. a 20. století, tak medicína měla jedno ze svých rozvojových období, velmi masivní, a patří sem tedy vznik nějaké racionální farmacie, abych začal od vás, farmaceutů, patří sem samozřejmě rozvoj chirurgie bazální, včetně tedy zavedení anestezie, antisepse a sepse. A také sem patřilo zavádění komunální hygieny. A v historii medicíny české se říká, že všechny ty pokroky v medicíně přinesly v podstatě méně dobra pro pacienty a pro jejich zdraví, než přivedlo zavedení kanalizačního systému v Praze. Tak jsou to věci, které se těžko prokazují nějak exaktně, ale jaksi tento pohled je docela zajímavý. Nezůstalo jenom diapozitivu. To zdraví populace se nějakým způsobem dá měřit orientačně a srovnávají se státy mezi sebou. Základním parametrem je průměrná délka života. Novorozenecká úmrtnost vypovídá něco o stavu zdravotního servisu. Výskyt zdravotních závažných nemocí, jako například výskyt nádorových onemocnění, výskyt infekčních nemocí, procento lidí s diabetem. Já nebudu ukazovat statistiky moc, a třeba těch diabetiků je z našich 10 milionů už téměř 1 milion. To je civilizační choroba, velmi významná a velmi konzumující prostředky zdravotnictví. No a samozřejmě to zdraví populace je ovlivněno rizikovými faktory a zejména sem patří ty faktory, které souvisí se zdravým způsobem života, to je se zdravým stravováním, pohybem a možná minimální obezitou. Zajímavé je, že u bohatých zemí ta délka života, teď si ukážeme, tak možná se k nějakému grafu dostaneme.
Ale průměrná délka života je u nás asi 78 let, liší se ženy muži, ženy se dožívají více věků a jsme asi 4, 5, 6 let za nejlepšími zeměmi a ten věk života se prodloužil za poslední čtvrtstoletí asi o víc než 6 let. To měl ukázat ten graf, to se omlouvám, nevím, kde se ztratil. Ale ta délka života nekoreluje s nákladností zdravotnictví, které je jaksi nejcitovanější problémem zdravotnictví ve všech zdravotnických systémech. A nekoreluje právě proto, že tu délku života jako základní parametr zdraví populace ovlivňují ty další faktory, než jenom ty drahé zdravotnické služby. A abych to demonstroval i bez toho grafu, tak tato čísla jsou délky života v různých zemích. Japonsko je proslulé už dlouho jako nejdelším jako populace s nejdelším životem. V Evropě tyhle země, všechny v podstatě všechny země E15 jsou výše než my. A paradoxem je, že Spojené státy jsou až tadyhle na tom místě se 70 lety, 9 lety života těsně před námi, přičemž to je systém, který do zdravotnictví dává zdaleka nejvíc peněz na světě. Ten parametr, který se měří, kolik je peněz systému, je procento hrubého domácího produktu, kolik jde do zdravotnictví. U nás to bývalo v té době, ze které ta statistika asi 7,5%. Spojené státy v té době už měly přes 16%, a to samozřejmě v tvrdé měně, ne v korunách, takže ty objemy peněz jsou násobné na hlavu jednoho obyvatele. Ale to, co je úplně nejzajímavější, je, že i tyhle ty země, které jsou považovány za chudé, a Kuba má téměř 10x menší hrubý domácí produkt na obyvatele, než máme my, natož Spojené státy, a přitom se zase u těch Spojených států moc neliší. Jenom pro zajímavost, v Rusku, v Indii, to abyste viděli, jak je to asi, v jakém rozpětí ty parametry jsou. Takže ty diskuze, které se u nás vedou nejintenzivněji, že se má do zdravotnictví přidat, opravdu jsou diskuze o tom, jak to zdravotnictví je pohodové, jak je technologicky vyspělé, ale není to hlavní věc, která ovlivňuje to, jestli populace, a můžete to přenést na sebe sami, jak ta populace zdravá, a vemte si tedy do výjimku, že opravdu ten svůj život a své zdraví můžete ovlivnit velmi moc, znovu opakuji, zejména stravováním rozumným a nekouřením a pohybem. To je dneska propagováno nejvíc. Tak to zdraví je ovlivňováno, pokud jde o vládu, na dvou úrovních. Vláda jako celek musí ovlivňovat to populační zdraví. Ministerstvo zdravotnictví má na starosti koordinaci a hlavně zdravotní služby. Těch 95% rozpočtu. Zatímco vláda by se měla starat o výchovu. Výchova ke zdraví je velmi důležitá. Obecná bezpečnost, nejenom jaksi v oblastech vojenských, ale zejména v oblasti dopravy například. Stravování, to má na starosti ministerstvo zemědělství spolu s vodou, životní prostředí má se ministerstvo a podobně. A samozřejmě to, co je velmi důležité, že zdravotní stav každého jedince není ovlivňován státem, stát ke každému jedinci tedy nedospěje, ale je ovlivňován zejména sebou samým a rodinou. No, tak to byl takový základní úvod z toho veřejného zdravotnictví a teďka k tomu, co bude dále.
Já něco řeknu o veřejném zdravotnictví, teda jsem mluvil, to je ta první odrážka, struktura zdravotnického systému, to je něco jako anatomie, z čeho se, z jakých základních jednotek funkčních se skládá to zdravotnictví jako systém, základní systémové funkce, které musí to zdravotnictví zajistit, protože všude ve světě je se zdravotnictví problém a nikde na něj nestačí peníze, tak všude se mluví o tom proč a jaké dělat reformy, aby se to zlepšilo, a je to jenom přelévání vody z jednoho hrnce do druhého, tak trošku. Konkrétně něco řeknu o našich problémech zdravotnictví, něco na závěr. Tak já vás tady teda mám bavit hodinu a půl, tak jsem si říkal, že bych se měl představit, aby to bylo trošku osobnější. Já pocházím z Hradce Králové, vystudoval jsem tady všechno až po lékařskou fakultu. Pracoval jsem jako rentgenolog první polovinu svého profesního života, převážně tady ve fakultní nemocnici, a protože jsme měli dobrého šéfa a velmi úspěšnou kliniku, tak jsme tady například měli první CT přístroj v republice, takže jsme měli docela šanci občas vyjet do zahraničí a on, pan profesor Steinhardt, na námi dělal takový politický deštník, takže se to několika lidem povedlo a já jsem celkem strávil asi 4,5 roku v zahraničí, rok v Americe, 2,5 roku v arabském světě, a pak jsem si to odčiňoval ještě ve východním Berlíně rok taky. Tak to bylo velmi zajímavé. V druhé polovině života jsem se věnoval managementu nemocničnímu. Já jsem skončil na tom rentgenu jako šéf kliniky pár roků a pak jsem přesedlal do vedení nemocnice, a když jsem po 15 letech chtěl skončit, tak jsem si dal zase opakování rentgenu asi na rok a moc místo toho, abych si to užil na důchod, tak mě se postihla politická kariéra, na kterou jsem dlouho váhal, a nakonec jsem strávil 3 roky na ministerstvu zdravotnictví a teďka sedím v poslanecké sněmovně, kde je to přece jenom trochu klidnější než to zdravotnictví. No, já o své rodině nebudu nějak mluvit, abych vás neotravoval, jenom 2 věci řeknu. Já jsem měl dědečka lékárníka, abych si to u vás trošku vylepšil. A bohužel tedy byl docela úspěšný lékárníkem tady v Hradci za první republiky, ale skončil v 50. letech ve vězení. A musím říct, že spolu s dalším druhým dědečkem, který byl pro změnu zlatník a hodinář zejména, a ten dědeček z té lékárny na tom byl hůř, protože tam pracovala hodně lidí z rodiny, takže tam s ním byla i babička a strýc, vrátili se asi za 3 roky a pak celkem jaksi se chytili zase zpátky do života. A ti staří prarodiče, tedy to byli jaký tvrdí lidé a jak si žili docela chudě s pomocí rodiny, ale poradili si s tím docela dobře, takže to byl takový dobrý příklad. A já vždycky říkám, když mám nějaké spory s lékárníky, že si musím dávat pozor, protože ten dědeček byl takový tvrdák a že by mě chodil určitě strašit v noci, což se zatím stalo. No, ještě já to nebudu natahovat. Až bude diskuze, jestli k tomu dospějeme, tak se můžete ptát potom na cokoliv z té sféry zdravotnické, medicínské, farmaceutické. To tedy není úplně moje parketa, ale něco o tom vím. Osobní i tedy té politické, podle toho, na co budete mít zájem se zeptat. Tak zpátky k našemu obsahu, struktura zdravotnického systému. Struktura, která slouží občanovi, jsou hlavně poskytovatelé zdravotní péče, velmi úzce spolupracující se sociálními institucemi. Bohužel, tady tohle je pod ministerstvem zdravotnictví a tohle pod ministerstvem práce a sociálních věcí, takže ten přechod dělá problémy zejména u starých lidí, u chronických pacientů. Druhým důležitým hráčem jsou plátci neboli zdravotní pojišťovny, to si řekneme, jak ty peníze kolují. A třetí
pilíř samozřejmě občan, tak o něm mluvit nebudu. To jste tady vy všichni teďka. A celé to někdo musí řídit a je zajímavé vidět, jak se ten systém ovlivňuje, tak samozřejmě je ovlivňován formálně, politicky, ze strany parlamentu, který tvoří zákony, vláda je předkládá, ministerstvo zdravotnictví, zejména kraje mají zákonodárnou pravomoc a ovlivňuje hodně ve zdravotnictví. Evropská unie do zdravotnictví moc nezasahuje přímo. To je jedna z oblastí, kde je to zákonodárství v rukách jednotlivých členských států, ale zasahuje do toho například do farmacie velmi prudkými regulacemi, pokud jde o cenotvorbu a pokud jde o volný pohyb zboží napříč všemi zeměmi, zasahuje do zdravotnictví a podobně. Pak jsou různé správní instituce z vašeho hlediska, zejména Státní ústav pro kontrolu léčiv, ten patří sem, různé správní instituce, které mají kontrolní charakter, což třeba jsou ty kraje, zejména profesní komory, jsou tři, vaše lékárnická, lékařská a stomatologická odbory. Všechno tohle pod ty lomítka jsou struktury, které jsou založeny zákonem, zatímco ty další jsou jaksi odborné spolky a odborná uskupení charakteru občanských sdružení a občas ústavní soud na to poukazuje, že když má někde být v zákoně napsáno, že se o něčem rozhoduje ve správním režimu, to znamená, že ten, o kom se rozhoduje, musí vědět mechanismus, jak se bude rozhodovat, vemte si to například, povolení zdravotnického zařízení. Jeho funkce. To je licencovaná živnost zdravotnictví a musí tedy dostat tu licenci alias, no licenci v podstatě, tak musí být jasno, jaké musí splnit podmínky, to si nemůže vymýšlet úředník, že to někomu dá, někomu ne. Musí být jasno, kde se může odvolat, když se mu to nelíbí a celý ten proces musí být popsán v zákoně. Zatímco ty odborné společnosti, přestože ovlivňují dění v medicíně velmi, velmi silně, tak nejsou v zákoně zakotvené a tak trošku v té naší složité legislativě, která vychází z právního státu a nějakých listin lidských práv a svobod, kde je napsáno, že všechno, co stát, ale já dříve ten feudál si chce vynucovat na svých občanech, tak musí mít napsáno v zákonech, nemůže udělit nikomu pokutu, když to není v zákoně, nemůže ho nutit, aby občan něco dělal, když to není napsáno v zákoně a podobně. Takže tyto věci, když nejsou v zákoně napsány, tak jak si mají jenom jakýsi poradní hlas a trošku dělá problém. Druhý slide z té anatomie zdravotnictví je infrastruktura, tak to nebudeme probírat moc podrobně. SÚKL dohlíží nejenom nad kvalitou, ale také má gesci, to je ten Státní ústav pro kontrolu léčiv, dohled nad zaváděním nových léčiv, v současnosti se mu tam přidávají i zdravotnické prostředky a léčiva a zdravotnické prostředky jsou velkou částí těch spotřebovaných 250 miliard dohromady, řekněme, ať neříkám detaily, 100 miliard zhruba z toho systému tady tudy proteče. Různé lékárenská služba, tedy je nejenom ta zdravotní služba, ale je to jakási infrastrukturní činnost, tak jako každé jiné zásobování, které v tom zdravotnictví musí běžet. Zdravotnictví, aby fungovalo, musí mít nějaký rozvojový výzkum, musí mít vzdělávací instituce, musí mít svoji datovou infrastrukturu, na základě kterých se analyzuje, co se v tom zdravotnictví děje a dělají se rozhodnutí, tak idealistický pohled. Ve skutečnosti těch dat nemáme zase tak moc, takže se hodně rozhoduje místo racionálně a exaktně se rozhoduje politicky potom bez těch dat, což není vždy dobré, protože to politické rozhodování je sice kolektivní, je popsáno v zákoně, ale je to de facto subjektivní rozhodování nějakých definovaných subjektů.
No a nějaká obecná logistika, doprava toho zásobování a podobně. Tak takhle je ten systém strukturován. Vás jistě nejvíc zajímají ty zdravotnické služby, ale já myslím, že o nich podrobněji můžeme mluvit v diskuzi, kdyby vás něco konkrétního zajímalo. Tyto fungování, ta fyziologie toho systému, jaká asi je, tak to hlavní je samozřejmě poskytování služeb. Já už jsem říkal, každý, kdo chce poskytovat ve zdravotnictví služby, musí být zdravotníkem. Je to, není to volná živnost, je to něco jako licencovaná živnost, jako když chcete být zbrojířem nebo střelmistrem, a já nevím, co všechno je ještě licencováno, některé speciality chemické třeba podobně. Druhá velká, tak to, tyhle ty body jsou pokryty jednotlivými skupinami zákonů, které to všechno do detailů řeší. Druhým velkým okruhem je financování. To financování znamená, používá se nomenklatura, financování je ten způsob, jak se dostávají peníze do toho systému. A úhrady jsou ten způsob, jak platí zdravotní pojišťovny těm poskytovatelům péče. U nás na to máme tedy vybudováno to veřejné zdravotní pojištění. Pak jsou nějaké dohledové struktury, o to se stará to veřejné zdravotnictví, zejména tedy díky své hygienické službě, která se stará o ta zdravotní rizika, no a zásobování a vzdělávání jsou další důležité činnosti. Já se z toho všeho budu jenom stručně zabývat tím financováním, těma financemi, tak 250 miliard do zdravotnictví se dostane z asi 95% cestou povinného zdravotního pojištění. Z těch 250 miliard asi 50 miliard přispívá stát za státní pojištěnce, o tom se hodně mluví, to je taková paradoxní věc v tom našem systému, trošku vznikla před 25 lety po revoluci listopadové, kdy se přešlo ze státního daněmi placeného systému na to financování pojišťovenské. Ono je to dobré, když je to oddělené od státního rozpočtu z nejrůznějších důvodů, aby si stát na to nemohl sahat, ale stát má u nás takový dost silný nástroj, že si nastavil to pojištění relativně omezeně, jenom nejvíc odvádějí zaměstnanci, živnostníci nebo osoby výdělečné činí odvádějí relativně méně, ale všichni dohromady, tyhle, kdo vydělávají, dodávají do zdravotnického systému asi 60-70% peněz a 30% dodává tedy stát asi za své pojištěnce, kterých je 60%. To jsou všechny děti, všichni studenti, všichni nezaměstnaní, všichni vězni, všichni vojáci v aktivní službě a další lidé, důchodci taky. A stát za ně platí polovinu, než si hradí ty živnostníci. Takže jsou velikánské rozdíly. A je okolo toho věčná debata, jak by se to mělo asi změnit. No, ale ty peníze nakonec se smíchají všechny dohromady a všichni mají nárok na péči stejnou. Přestože ty rozdíly mezi tím, co platíte, jsou diametrálně rozdílné, tak všichni mají právo na péči, kterou potřebují. K tomu se ještě dostaneme. Úhradové mechanismy jsou na to, jak pojišťovny platí ty poskytovatele péče, a v podstatě se liší na dvě základní kategorie. Úhrady za výkon, kde existuje, my máme seznam výkonů s bodovými hodnotami, se ta vyhláška jmenuje, a v tom seznamu je asi 3,5 tisíce výkonů, které popisují celou medicínu.
A když ten systém začal, tak všichni lékaři vykazovali jednotlivé výkony, poskládali si z toho účet pacienta, poslali ho pojišťovně, on ho zaplatil. Druhý extrém v těch úhradách jsou paušální systémy, kdy na nějaký odhadnutý výkon se odhadne nějakým mechanismem paušál. U praktických lékařů to je takzvaná kapitace, kdy je vysazená částka na hlavu pacienta a každý měsíc dostane ten lékař za jednoho pacienta 50 korun. A takhle si naskládá asi 100 000 příjmů nebo 200 000 příjmů za rok a z toho si musí všechno zaplatit a poskytnout těm pacientům veškerou péči. A takovéhle paušální systémy mají úplně jiný mechanismus a ty mechanismy velmi rychle po zavedení fungují a motivují ty lékaře. Ten systém výkonový vede k tomu, že ti lékaři se snaží dělat co nejvíc výkonů, píší co nejvíc tedy výkonů na účty těm pojišťovnám, někdy se v tom podvádělo, ale hlavně se snaží si zvát ty pacienty. Pro pacienty je to nádherný systém, všichni jsou spokojení, ti lékaři se snaží o kvalitu, aby k ním ti pacienti chodili a inkasují od pojišťovny a celkem, jak si se medicína velmi rychle rozvíjí. Akorát ten systém má nevýhodu, že není-li regulován, tak za chvíli zbankrotuje, což se stalo asi 5 let po jeho fungování tady, protože to nikdo není schopen bez regulace zaplatit. A to se ví na celém světě, že prostě ty systémy, jakkoliv proti tomu lékaři protestují, tak musí být regulované. A když říkám lékaři, myslím tím samozřejmě i lékárníky, všichni poskytovatelé. Zatímco ty paušální systémy fungují naopak, čím méně peněz utratí to zdravotnické zařízení za ty své pacienty, tím více mu zbyde na rozvoj, na mzdy a podobně. Takže tam hrozí riziko, že půjde dolů trošku kvalita a musí se to zase hlídat. Regulátor to musí hlídat na straně té kvality velmi pečlivě. No a mezi tím jsou systémy úhrad, které jsou takové smíšené, ty jsou nejlepší, kdy o systému platby za diagnózu se mluví v nemocnici hodně diagnosis related groups, kdy je takový seznam diagnóz, asi tisícovka jich je, jsou různě do těch grup sdružené a v každé té grupě jsou zhruba stejné náklady za ty pacienty, takže ta nemocnice dostane placeno za tu jednu skupinu, nějakou sazbu, kterou si může spočítat. A čím víc těch pacientů má, čím víc hospitalizací má, tím víc dostane peněz. Tomu se říká mechanismus, kdy peníze jdou za pacientem. Takže tak trošku jako ten výkonový charakter tam je, ale zase na druhé straně v rámci té jedné diagnózy, když budete ležet se zánětem slepého střeva týden v nemocnici, tak ta nemocnice má extrémní zájem na tom, aby vás odléčila co nejrychleji, co nejlevněji, abyste se jí neskomplikovali, protože když se ta apendicitida zkomplikuje, tak přijde tu nemocnici v nákladech třeba 10x dráž, a když ten člověk bude opravdu v těžkém stavu měsíc ležet někde na intenzivní péči, tak to je extrémně drahé. Takže to motivuje jak k té výkonnosti, tak k té racionální práci. A to červený tady napsaný, že regulace nákladů a objemu péče prostě musí být, jinak ten systém nemůže fungovat. Tak tolik tady takové základní pohledy na to fungování. Teďka k problémům zdravotnictví a reform. Já jsem slíbil, že budu trošku apolitický a tady zapředneme už do politiky. Tak všechny systémy na světě, i v té Americe, si stěžují, že mají málo peněz. Nejlépe financovaný systém u nás v Evropě je Švýcarsko, Německo, Francie, přes 10% z HDP, my máme těch 7,5 bídných a ještě to jde dolů v posledních letech, takže ten náš systém je podfinancován. Ale obecně, Proč si všude stěžují, že málo peněz, že mají málo peněz, je, že zdravotnictví je vysokou lidskou preferencí
A ono se to nezdá ve vašem věku, ani když je člověk v mém věku a je zdravý, ale jakmile onemocníte sami nebo někdo z vaší rodiny, tak se to stane obrovským imperativem pro všechny okolo a jsou ochotní pro to, aby dostali tu nejlepší péči, zejména když jim hrozí nějaké těžké poškození zdraví nebo úmrtí, tak jsou ti lidé schopni udělat cokoliv, vyhledávat lékaře, uplácet ho daleko, daleko jaksi s větší vervou, než když někdo chce mít luxusní auto a nemá na něj prostě, tak když je normální, tak se s tím smíří, zatímco u toho zdraví, který se snaží daleko, daleko více. To, jaká je spokojenost občanů se zdravotním systémem, není absolutní kritérium. Veškeré průzkumy spokojenosti nemají žádné absolutní měřítko, kdy je to dobré, kdy je to špatné, a v podstatě je to dobré v ten moment, kdy to vaše očekávání je vyplněno nějakým plněním. A když očekáváte moc a plnění je nízké, tak jste nespokojení. Takže to očekávání, zejména při všech těch mediálních masážích, které u nás jsou, jak medicína je zázračná, tak ta očekávání jsou veliká. Samozřejmě bičují to takové věci, jako jsou různé investigativní pořady mediální, které naznačují, že když někdo zemře, tak to není přirozená věc běhu života, ale je to vždycky chyba zdravotnického zařízení. A samozřejmě medicína je strašně rizikové povolání a s určitou chybovostí je nutno pracovat. Je to nakonec jenom statistická záležitost, kolik je výskyt komplikací, a v dobrých nemocnicích je těch komplikací méně, ve špatných více, ale vždycky nějaké jsou. Takže jak si se objevují soudy a medializuje se to, a tak to očekávání jsou velká. A pak samozřejmě třetí bod, proč to takhle roste, je technologický rozvoj, protože všude tam, kde se objeví něco mimořádně dobrého v medicíně, ať je to lék, v posledních 10 letech obrovský boom biologické léčby, například když jsem mluvil o tom svém původním povolání rentgenologickém, tak když se objevilo první CT zařízení tady v 70. letech, mimochodem to CT, já jsem měl štěstí, jako rentgenolog, my jsme byli generace, kdy se ten obor totálně změnil. Na sobě dvě Nobelovy ceny, jeden dostal Konrad Röntgen za objev rentgenové záření a druhá Nobelová cena byla za to CT. A to vneslo úplně jiný pohled do těla a během 3 let se vědělo, že to je malý zázrak a všichni to chtěli, a tenkrát to bylo extrémně drahé. A přesto, že byla doba, kdy nebyly dostupné západní peníze, tak jako ty technologie, které jsou opravdu dobré, tak se prosadí. No ale všechno to vede tedy ke zvyšování nákladů. No, co dělat, když není ve zdravotnictví dost peněz? Přidat peníze, to je nejlepší rada, jak říká dobrý slogan, nepomůže-li síla, doporučuje se použít sílu větší, tak takhle nějak to je s těmi penězi. Můžete teoreticky snižovat náklady, to je dobrá rada pro podnikatele v průmyslové komerční sféře, tam s tím jde pracovat, když nemáte odbyt, tak snížíte náklady, nebo racionalizujete. Ve zdravotnictví je to obtížnější snižovat náklady, protože ono se pohybuje tedy v těch svých nákladech na úrovni přežívání ve srovnání s těmi bohatými zeměmi, takže nic jiného nezbývá, než zvyšovat efektivitu. Tady vám řeknu jednu věc, kterou považuji za strašně zajímavou, nejzajímavější ze své manažerské kariéry. Tohleto staré heslo pochází od protagonisty raného kapitalismu Frederika Taylora, který byl marxisty šíleně proklínán, protože právě hledal cesty, jak zvýšit produktivitu práce. Oni to interpretovali jako vydírání kapitalistů dělníků a jako vykořisťování, ale on ve skutečnosti říkal docela anglicky, zvyšování produktivity není
ve své podstatě o tom, jak pracovat tvrději, je to o tom, jak pracovat chytřeji. A to, když si budete pamatovat a budete si s tím v životě řídit, tak celou řadu svých aktivit možná budete korigovat, protože dělat ty správné věci, dělat je chytře s co nejmenší námahou je opravdu umění a je na tom založen v podstatě celý pokrok lidstva. Pokrok lidstva není založen na dotacích, o nich se teďka pořád mluví a každý natahuje ruce, ať je kdekoliv, nejdřív po domácích, pak po evropských, ale lidský pokrok společenský je dán právě těmi inovacemi a produktivitou. Tenhle ten vtip to má ukazovat stručněji, když jsem to řekl já. Tak něco o zdravotnických reformách, to zabrousíme do ideologie a politiky. Tohle ještě není tak moc ideologické, to jsou základní principy evropského zdravotnictví. Každý má právo na zdraví, to zdravotnictví má být ekvitní, ekvita je rovný a spravedlivý přístup k péči. Ne, že dostanou všichni stejně, ale dostanou všichni zhruba stejně podle míry, kolik toho potřebují. Solidarita je naopak tedy záležitost, která říká, že bohatí jsou solidární s chudými. Čili když se počítá výběr zdravotního pojištění, tak ho platíte jako procento z platu. 4,5% platíte vy, 8,5% platí, 9% platí zaměstnavatel, ale z toho, co vy vyděláváte, takže vlastně ti chudí platí velmi málo a bohatí platí podstatně výše. No a platí to v době, kdy jsou zdraví, zatímco když jsou nemocní a nepracují, tak to platí zase za ně někdo jiný a zejména se to týká to mladí se starými. A ještě poslední princip je, že člověk má být svobodný a nemá o něm rozhodovat lékař, ale má o sobě rozhodovat pokud možno sám. No a tady už můžeme aplikovat jisté politické pohledy, když ty ideologie zjednoduším na pravo-levé pohledy, to jistě znáte, tak ta ekvita, čím je vyšší ta rovnost, tím je ten systém takový jako levicovější, totiž když je vyšší solidarita. Když dostanete pravicového politika, tak on volá potom, aby tedy i ti chudí něco platili, aby ta solidarita nebyla absolutní, protože když je absolutní a někdo něco neplatí, nemusí to platit, tak pak toho konzumuje zbytečně moc a není nad ním žádný regulativ. A je to tady v té rovině, je to velký boj o tom, jestli všechno má být placeno absolutně, nebo jestli některé věci, které nejsou úplně nezbytné, nemají být placené jako nadstandard. Například rehabilitace, typická věc. Máte nárok na nějaký přidané postižení, na několik týdnů rehabilitace a dál. Už vám to zdravotní pojištění nezaplatí a když tak vám řeknu, běžte si na privátní rehabilitaci nebo se to naučte sám, protože ten systém prostě musí šetřit, aby měla ty nejpodstatnější věci, protože ten balík je omezený. Kde jsou ty poplatky jediné u nás povolené v momentální době je připlácení za léky. Tam je to pojednáno v zákonech o léčivech a ty mechanismy, jak se rozhoduje, kolik bude platit zdravotní pojištění a kolik si bude pacient připlácet, jsou dané zákonem. No, typický pravolevý problém, který demonstruje, že je to dost složité, je debata o tom, jestli zdravotnická zařízení mají být státní nebo soukromá, když to vezmu do extrému, a jestli to má být poskytováno jako veřejný statek, to znamená z nějakého rozpočtu státního nebo toho pojišťovenského, anebo jestli v tom má hrát nějakou roli trh a konkurence. A obě, když si představíte, nejlépe se to demonstruje na stravování. Když si vezmete závodní jídelnu nebo menzu vaší, tak ta je zcela určitě levnější, než je oběd v restauraci, zejména nějaké dražší.
lojálnější, protože je to taková masová výroba, že je to jaksi v omezeném sortimentu a někdy i v omezené kvalitě, zatímco v té soukromé restauraci, která se pohybuje v trhu, nastaví si nějaké své ceny podle zájmu, tak můžete dostat velmi kvalitní věci, ale je to dražší, protože je to individualizované. Tak přesně takhle to funguje ve zdravotnictví a v některých situacích je tedy lépe, když je to levnější a ty peníze se ušetří v některých situacích a někteří lidé by dávali přednost tomhle systému, který směřuje k vyšší kvalitě a tlačí to zdravotnictví k nějakému rozvoji daleko více než ty veřejné statky. Tak to je tedy oblast pravolevá. Tady se ještě budeme vracet k tomu, v té délce přežívání, kde jsme mluvili o tom, že v některých bohatých zemích je to zdravotnictví relativně málo efektivní, jako v těch Spojených státech, a zatímco na Kubě je téměř při minimálních penězích jaksi efektivní. Ta efektivita nespočívá v individuálním pohledu na věc, protože tam samozřejmě individuum dostane relativně méně a nemůže si se rozjet nějak a vyžadovat nějakou extra luxusní péči, ale je tam potlačen rozdíl v přístupu k péči, čili všichni mají přístup, je to zdravotnictví je kvitný a to velmi výrazně zlepšuje zdravotní stav celé populace. Jestliže ty rozdíly jsou velké a bohatí se dostanou k lepší péči, tak ti jsou na tom v pohodě, ale ty chudé vyloučené skupiny potom dělají obrovské zdravotní problémy v populaci. A je to nejenom o jaksi etickém pohledu na věc, není to ani o pohledu, bych řekl, jenom nějakém sociálním cítění, ale je to také o rizicích ve společnosti, protože samozřejmě pak ti nemocní lidé mohou přenášet různé nemoci. Nemluvě o tom, že když jede New Yorkčan v metru, tak tam vidí v tom metru prostě lidi, které musí téměř překračovat a to nikdo nechce ve společnosti, aby to tak bylo. Takže tohleto zdravotnictví jaksi podporuje hodně ten levicový systém, to, co tady máme červeně, a to jaksi to pravicové zase podporuje efektivitu toho systému, protože přece jenom při jisté konkurenci, jistém tlaku, jisté míře zodpovědnosti, která je tlačená nějakou spoluúčastí, tak zvyšují využití zdrojů v tom systému a to zdravotnictví je pak efektivní. Ale jsou okolo těchto aspektů a pohledů na věc jsou nekonečné politické spory a je to důvod, proč má sociální demokracie jiný pohled na levicový pohled na zdravotnictví, než má TOP 09, za kterou jsem tam já, nebo ODS. To poslední o konkrétních problémech našeho zdravotnictví, tak finance. Ta je konečně graf, jeden se podařil, omlouvám se za ten první. Tohle je období, kdy já jsem seděl na ministerstvu. To nejhorší úplně. Příště, až se narodím, pokud ze mě nebude ošklivé zvíře a byl bych znova na ministerstvu, tak si vyberu jiné období, kde mu to doporučuju. Takhle zdravotnictví relativně prosperovalo asi 5 let, do těchhletěch let 2008. Vidíte tady, to je bilance veřejné zdravotní pojišťovny, která byla z těch jejich, ona má obrat roční asi 150 miliard a 6 miliard bylo v plusu a pojišťovny, zejména ty menší, kumulovaly dost velké příjmy, takže rezervy byly nakumulované asi na 25 miliard. No, pak přišla hospodářská krize a takhle se to obratem propadlo. Ona přišla už tady, ale to zdravotnictví má určitou setrvačnost, díky tomu, že je všechno plánováno na rok dopředu. Tak se to nepodařilo zbrzdit ty náklady, protože to je jaksi boj s lékaři, s lékařskou komorou šílený a s dalšími, s tou vaší taky. A ty náklady extrémně vzrostly,
a vypadalo to, že ten systém bude mít velikánské problémy. No, tak my jsme pak museli dělat, vidíte, tady to bylo plus 5,5 miliardy a tady minus 5,5 rázy, dvakrát za sebou, pak se to trošku začalo lepšit. A tady, když jsme skončili, tak už to bylo na dobré trajektorii, takže rok 2014, kdy už byla Rusnokova vláda, už začal být taková kladná nula a v letošním roce už by to bylo někde tady na úrovni, to bude se předpokládá asi plus 2 miliardy, takže teď se to zase vrací. Takže i přesto všechno, že se to vrací, tak ty peníze jsou problémem. No, já jsem mluvil o tom podílu, co jde do zdravotnictví, celé společnosti z celého hrubého domácího produktu. Tohle ve Spojených státech 17,7%, máme rok 2011 tady, u nás 7,5%. V té krizi to spadlo. Ten důvod je například nejenom ten nedostatek peněz, vybírá klesají mzdy, vybírá se méně na pojistném, ale roste počet státních pojištěnců, kteří jsou prodělečný pro ten systém. Ti výděleční je kompenzují, v tom je ta solidarita, ale když vám přibude spousta nezaměstnaných, tak to jsou obrovské propady, takže tohleto procento postupně kleslo až do roku 2013 na 7,1%. A čekalo se, že se to zastaví, protože teď jsme v konjunktuře a odhady loňského roku jsou, že to ještě šlo dolů na 7,05, takže to už je trošku na téhle vládě, aby se s tím poradila trochu líp a opravdu tam do toho zdravotnictví přivila víc peněz. Tohle je průměr OECD, mimochodem tady jsou všechny vyspělé evropské státy a tady někde je ta Čína, Indie, Rusko je někde tadyhle. Takže vidíte, že u nás ta peněz opravdu nejde moc. Kromě těch globálních peněz jsou ve zdravotnictví obrovské boje, vždycky, když se ty peníze rozdělují. Tadyhle jsou čtyři křivky. Tohle je, jak rostlo od roku 2006 veškeré úhrady, které jdou přes veškeré zdravotní pojišťovny. Tak vidíte tady celkem plynulý růst, který tady byl zastaven, trošku tady ještě byl zpomalen a postupně se zase začalo vylepšovat. Nejvíc roste segment ambulantní a ten roste nadprůměr, nemocnice rostou, tam se dělá nejdražší medicína samozřejmě v těch nemocnicích a tam je ten těžký náboj těch technologií drahých, nových, ale zastavil se od roku 2006, kdy tehdejší minister Rád provedl velmi drakonická opatření a škrty. A od té doby se vyvinul nový systém stanovování cen a úhrad léků a vidíte, že v podstatě to kolísá tady plus minus asi 8%, takový šum spíš a teď to ještě v poslední době šlo dolů, takže ta křivka se úplně zastavila a přitom počet a kvalita léků roste, ale díky těm mechanismům stanovování cenotvorby se velmi výrazně v tom systému ušetřilo. Ale je to k velké nespokojenosti lékárníků, protože všichni lékárníci jsou placení procentem obratu, v podstatě marží, kterou mají na léky. A jestliže se ty léky zlevňují, tak i ta marže klesá. Tak my jsme se dívali na ten systém nějak z politického hlediska, dívali jsme se na něj z hlediska finančního, pak je hledisko manažerské, které je takové zemité a prostě vůbec se neliší od toho, jak se manažeruje nemocnice třeba. Řada věcí se musí odpracovat a velmi pilně, profesionálně si kultivovat. U nás, už jsem to naznačoval, je ta systémová informatika velmi špatná. Jestli chcete příklad jeden, tak my máme tady takhle tlusté ročenky, kde jsou různá data, která moc nikdo nepotřebuje, ale například nevíme vůbec, kolik se dělá tady chirurgických výkonů. A ty
politické boje o to, jestli těch výkonů klesá nebo stoupá, těch bojů je hodně a data pro to nejsou, nebo přemlouvání, jak si v tom systému, aby se dělalo víc věcí ambulantně, je moderní trend, když máte nějakou malou operaci, která se udělá endoskopicky, dá se to udělat ambulantně a odpoledne pacienta propustit. To je už vývoj 15 let a pořád se říká, že u nás potřeba přitvrdit, ale nikdo na to nemá data žádná. Takže to je prostě, v tom je ten náš systém zanedbaný, je zanedbaný v té cenotvorbě. My tady máme asi 10 lidí, kteří té cenotvorbě trošku rozumí a jsou rozptýleni na ministerstvu, na pojišťovně a na různých takových soukromých postech. To je s tím systémem platby za diagnózu. V Holandsku mají ústav pro tarify, který všechny sazby každoročně přepočítá, včetně té kapitace pro praktiky, vyhlásí je každoročně nové, upgradeované, ale dělá na tom 200 lidí. 200 lidí odborných pracovníků, takže tam to naše zdravotnictví má prostě jaksi velmi zemitý deficit. Zrovna tak pro vstupy nových technologií do úhrad, když se objeví nějaká novinka, jako je třeba protonové ozařování, o kterém jste možná slyšeli, nebo nějaká nová kardiologická operace, nová vyšetřovací metoda laboratorní, genetická, genetika je teďka na vzestupu, tak je vždycky o to strašný boj a vlastně zákony pořádně nestanoví, kdo to rozhoduje. Na tom se teďka taky pracuje, aby se to všechno trochu upřesnilo. To je jedna z věcí, která to naše zdravotnictví sráží dolů a budí velkou nespokojenost, protože jestliže máte špatnou cenotvorbu, tak v průměru, jestli se vydají všechny peníze, tak oni se tam dostanou do toho zdravotnictví. Ale do nemocnice velké, když se dostanou, tak ona je musí přerozdělovat. Kardiochirurgie vydělává, anesteziologie vydělává, bazální interna těžce prodělává, tak to přerozdělíte po nějakých bojích vnitropodnikových. Ale jestliže ty jednotlivé obory máte v ambulancí, kde ti pracovníci, ty poskytovatelé působí samostatně a jedna sféra je velmi výdělečná, druhá prodělečná, tak tam to ten systém deformuje, protože těch prodělečných potom ubírá a nejsou ty obory dobře zabezpečený, což je momentálně příklad psychiatrie a zejména dětské psychiatrie, která vymřela téměř. Pořád se mluví o nedostatku praktických lékařů, ty jsou na tom finančně relativně dobře a spíš jsou tam místa obsazená těmi starci, námi starci, ale u té dětské psychiatrie tam už prostě téměř odborníci nejsou, protože to je nedostatečně hrazené. Vznikají takové rozdíly, tohle je stará statistika, taková podloudně získaná, to se samozřejmě moc nepublikuje. Hlavní město Praha, průměrná cena za pacienta, korigováno na věk a tíži těch pacientů, 22 tisíc na rok, průměrná cena v Karlovarském kraji 15 tisíc, čili tam je evidentně podfinancovaný takovýhle kraj. Takovéhle rozdíly byly mezi platbami velkých a malých nemocnic, mezi platbami od jednotlivých pojišťoven, mezi kraji, to všechno se postupně začalo nějak léčit. No a poslední sféra, jaksi taková ta reálná politika, obecně bych řekl, že neexistuje jedno zázračné řešení, že nepřijde ministr spasitel, že to je tisíc drobných kroků, které se musí odpracovat, vyhádat. A pokud se nějak někomu podaří v nějakých velmi radikálních variantách pravolevých je realizovat, tak mu je ta další strana zruší. Byl strašně radikální, byl vstup poplatků do zdravotnictví, levice se na tom zaktivizovala, vyhrála volby, pak tedy se nedostala do vlády, takže to ještě pokračovalo a my jsme ještě malinko přitvrdili, já jsem byl v tom velmi opatrný, ale minister Drábek přitvrzoval ve sociální sféře a ten to teda odskákal strašným způsobem a všechno je zrušeno z toho, co se
jsem prosazoval já, něco zůstalo, ale něco už je taky zrušeno, tak takhle to zdravotnictví se prostě řídit nemá a politické kompromisy pro jeho hladký vývoj budou nezbytné. No a co řešit těch tisíc kroků, to se nedá snad ani vyjmenovat všechno. Potřebujete snižovat racionálně spotřeby nepotřebných služeb, zvyšovat prevenci, zbytnou péči nějak limitovat, pokud se ní někde produkuje hodně a třeba si lékaře zbytečně zvou pacienty na vyšetření. Musíte se snažit čerpat, aby se služby čerpaly racionálně ze strany pacienta, aby lidé necourali po systému. Na to byla dobrá ta spoluúčast. Byla snaha posilovat praktiky, aby měli aspoň nějakou sílu na to, toho pacienta vidět a ten pacient, aby když se neřídí doporučením praktika a chodí ke specialistům tam, kde je to zbytečně zvlášť, aby si za to něco připlatil, například gatekeeping je v Anglii, kde je to přímo nařízeno administrativně, že všichni musí mít praktikovi, ten hlídá tu bránu. A tak dále. Substituce péče je jaksi trošku na téma zvýšení kompetencí lékárníků, sester, praktických lékařů na úkor specialistů a tak dále. Tak tady je jeden graf, který ukazuje jeden strašný nešvar u nás, průměr OECD. My jsme tady, je to počet kontaktů průměrného občana s lékařem. Je to z roku 2011, mluví se o tom od 90. let, nikdo to nesmí potlačit a je to pořád stejné. Průměr OECD je zhruba 6 kontaktů za rok s lékařem, u nás jde pacient 12krát za rok k lékaři. Čili zjevně je vidět, že ty služby jsou nadužívané a mohlo by se to řešit trošku jinak. No, tak to je asi všechno. Než jsem si myslel, omlouvám se, takže závěr kratší. A tohleto heslo je dobré, to platí i o zdravotnictví, abyste si nemysleli, že to je nějaký vulgarismus, tak můžete hádat, kdo to nevidí, a on je to tam asi vidět, od koho je Jan Amos Komenský to řekl. Takhle funguje naše zdravotnictví, často se rozpolcuje a ty dvě strany se nedohodnou. Tak, znova opakuju, žijte zdravě, to je můj vzkaz vedle popisu veřejného zdravotnictví. To je poslední věc z mého soukromí, kterou tady řeknu. Na to jsem velmi hrdý. Mně se podařilo jako za mladá relativně nepříliš úspěšnému sportovci tady být v partě, která zavedla v Hradci Králové veslování. Já jsem z toho teďka vypadl trošku, protože jsem pořád v Praze, až se vrátím do důchodu, tak doufám, že založíme pořádný oddíl i pro studenty a že sežneme lidi z různých fakult na Osmiveslice. Máme jednu Osmiveslici, na které se dá trénovat taky. A ten klub je tady. Kdyby někdo chtěl zkusit veslovat, je to snadno. Já jsem se to naučil v 55 letech a je to i věc pro dámy. Není to vůbec silový sport. Teďka si dělám propagaci tedy toho našeho klubu. I křehké dámy mohou veslovat. Je to velmi zajímavý sport, když se nedělá závodně. Je celotělový, neklade nároky na klouby, záda po něm spíš prospívají. Tohle je nemocnice ze zadu. Tady na té druhé straně Labe je tenisový klub. Tadyhle nahoru proti proudu sem je soutok a most. Takže tohle je někde před 10 lety, když jsme začínali. Tak to je všechno. Děkuji za pozornost a máte prostor. Říct tady diskuzi, jestli se chcete na něco, na cokoliv zeptat, co vás zaujalo případně, s čím se sem přišli, na co jste se chtěli určitě na konci zeptat, tak teďka tady je prostor pro vaše dotazy. Mohou být i drze.
Pan magistr Škarda. Já mám na vás takový dotaz. Já bych se chtěl zeptat, jaký je váš pohled na situaci současné farmacie nebo lékárenství. Nemáme odbory, že jo, žádný na rozdíl od lékařů. Jsou tam různý názorový střety různých zájmových skupin napříč farmacií. A myslím si, ten pohled i veřejnosti na nás jako na farmaceuty nebo spíš na lékárníky je všeobecně dost mizernej. Takže bych se chtěl zeptat, ty lékaři působí na venek poměrně kompaktně, na rozdíl od lékárníků si myslím, takže by mě zajímalo, jak je váš pohled na to, jestli byste třeba vyfabuloval nějaké řešení tady, nebo jakoby na nějaký ráno. Tak já musím opatrně, díky tomu dědečkovi, kterého jsem tady zmiňoval, já si nemyslím, že by neměli zastání lékárníci. Oni mají několik mluvčích, komora odevzdává poměrně solidní práci ve směru tlaku směrem k politikům a pojišťovnám, které ty peníze mají a mají nějaký prostor na to je tedy ovlivňovat to rozdělování. A pak existuje grémium lékárníků, to jsou takový, ty se nás zastávali, to jsou takový pravičáci. S těma jsme byli docela za dobře a ty bojují za ten biznis a za ty peníze a za malý lékárny samozřejmě nejvíce proti řetězcům, to je problém. Ten problém vzniknul, já spíš řeknu, jak vzniknul, on to řešení nikdo úplně nezná, protože vy jak si to cítíte obzvlášť u Korně, protože jste začali velmi úspěšně a jdete dolů, zatímco ten zbytek jaksi poskytovatelů měl podstatně méně těch úspěšných, relativně lukrativních oborů. A ty jdou nahoru, to jsou zejména taková ta soukromá zařízení, jako jsou fertilizační centra a věci, kde se platí, oční kliniky, kde se můžou připlácet lidi. Nebo kosmetická chirurgie a podobně. No a u vás lékárníků to začalo tak, že když byl ten boom, tak všechny ty složky lobbystické, jak si kdo v něm slova smyslu, se brali za to, aby regulací bylo co nejméně, protože je to volný biznis, je to jaksi podpořeno velmi Evropskou unii, Evropská unie se staví velmi protektivně vůči lékárníkům, protože taková ta německá tradice, že lékárník je nedotknutelný a že mají být oddělené třeba, ale bývalo to mají být oddělené nemocniční lékárny od těch veřejnoprávních veřejných lékáren a podobně, že se nemají prodávat léky nebo co nejméně mimo lékárny na rozdíl třeba od Spojených států, tak to se prostě snažili všechny ty skupiny ovlivňovačů držet a zejména držet ten volný biznis bez regulací a zejména regulací ve smyslu sítě. A ono se to vyvinulo poměrně negativně, nějak tam ta konkurence fungovala relativně pozdě, takže vzniklo strašné kvantum lékáren a pověsti o tom, že na Karlově náměstí v Praze jich je asi 10, jsou pravdivé a v Hradci jich přibylo taky strašné kvantum, ale postupně se ukázalo, že se ne všichni uživí a některé už zavřeli a některé se rozprodali těm řetězcům, které do toho vtrhly jako subjekty velmi, velmi dravé, které pracují prostě agresivně a vytěsňují ty jednotlivé lékárny. No, tak teďka je boj spíš o ty malé lékárny, snaha je nějakým způsobem uchovat.
ale já jsem se to snažil nějak podporovat a měli jsme připraveno, že bychom opravdu zavedli něco jako fixní poplatek za výdej. Oni ty regulace jsou, nebo zatím se ta marže, která je nějak daná zákonem a rozděluje se mezi výrobce, distributora, lékárníka, tak ta se počítá z ceny léku podle jeho ceny. Čím dražší lék, tím je ta marže nižší, ale původně ta degrese byla poměrně malá, takže lékárny, které obchodovaly s drahými preparáty, byly na to dobře. To se potlačilo a stále to není dost potlačeno, aby tady opravdu byly zvýhodněné ty malé lékárny, takže nějaký manipulační poplatek nebo chcete-li zdravotnický poplatek za výdej, o to se teďka bojuje a já si myslím, že něco takového vznikne. Ale na druhou stranu, jako ty snahy o to, aby se ty řetězce zregulovaly, teďka už jsou nerealizovatelné a obrátilo se to proti těm prvním tendencím a je to taková situace. Já jsem měl první ženu, která byla z Bystrého Poličky a my jsme tam strašně dlouho jezdili a tam byli ševci, to byla tradiční taková ševcovská oblast na Vysočině a tam pamatují do dneška, jak trhnul Baťa a všechny je zlikvidoval prostě a samozřejmě se jim to nelíbilo. Musím říct, že je to velmi těžké, když se na to chcete dívat z pozice konzumenta, když takovéhle mechanismy, a včetně těch řetězců pro toho konzumenta, tu cenu snižují. Tak asi takhle. Omlouvám se, lepší řešení, budu kratší příští dotaz už. Další dotaz, prosím. Někde jsem viděl tam v té oblasti se zvedat ruce. Tak my musíme se omozovat jenom na tamto oblast. Můžeme rozšířit na celou posluchárnu. Marketo, prosím. Když je vlastně soukromá klinika, tak to dokáže pracovat i přes neděli, sobotu a víkendech a takových těch svátcích, tak aby si vydali ty stroje. Není možné něco takového udělat i ve veřejném sektoru, aby si... Soukromá klinika pracuje o nedělích a svátcích. No a jestli by to nešlo zavést i ve veřejném sektoru, aby vlastně ty všechny ty stroje potom mohly být ve více nemocnicích a ten pacient za nimi nemusel dojíždět nějak daleko, jestli by to šlo ty doktore nějak přemluvit pro to, aby pracovali a aby si ty stroje zase vydělali. No, tak já vám řeknu, že když já jsem šéfoval klinice, tak bylo strašně málo ultrazvukových přístrojů a to CT bylo omezeno a my jsme už v 80. letech zavedli dvousměrný provoz a když bylo potřeba, tak jsme dělali i v sobotu. Kardiochirurgové operovali v sobotu. Je to věc, kterou každý může a je to na tom pracovišti, jak si to zařídí a vzhledem k tomu, že my jsme si to uměli zařídit, tak to pro tu nemocnici bylo prospěšné a byli jsme to před těmi zaměstnanci schopni obhájit. A proto soukromé zařízení je to taky prospěšné, ono tím atrahuje pacienty. Ten problém je, já bych řekl, systémový v tom, že ty nemocnice, které na tom nebyly dobře, tak byly v pěti vlnách během toho čtvrtstoletí oddlužovány. Tady Královéhradecká nemocnice nebyla ani jednou oddlužená. A je to věc, která prostě není vyřešená, ekonomové tomu říkají morální hazard. Jestliže ty podmínky máte nastavené tak, že někdo s těmi penězi hospodaří špatně a není za to vyhrán z trhu nebo není nějakým způsobem prostě administrativně zlikvidován, potlačen, tak to prostě nefunguje a jakékoliv oddlužení vede do pěti let k dalšímu oddlužení. Poslední mimochodem bylo už za pana ministra Němečka svatá Anna v Brně. Tam jsou dvě velké fakultní nemocnice, obě prodělečná, ta svatá Anna jako strašným způsobem dá se zdokladovat, že si za to z velké části mohla sama a
byla zase odlužená, teď se přemýšlí o tom, protože se to tam nezlepšilo moc, tak jak bude odlužená dále. Já to říkám proto, že teďka se chystá nový zákon o neziskových nemocnicích. My jsme měli nachystaný ten zákon v podobě pro univerzitní nemocnice a jeho klíčovým prvkem bylo, že ty nemocnice by měly být hozené do vody a hospodařit sami se svým rizikem. A když to nezvládnou, tak prostě půjdou pryč. Stát zajistí funkce, o ty funkce se poperou ostatní nemocnice v okolí, když ta nemocnice zkrachuje, protože je jaksi ta touha poskytovatelů, jich je poměrně hodně a jsou limitovaný rozpočtem, ne převážně ne prostorama. Lidi by si převzali z těch zachovaných nemocnic a jaksi nevznikl by žádný problém. Jenom teďka bohužel chystá ministerstvo zdravotnictví, já ho nepomlouvám, když tady není, abyste si nemysleli, já jinak s panem ministrem Němečkem dobře spolupracuju a spíš ho chválím a pokládám to za rozšiřování dobré politické kultury, ale tohle prostě jestli nevznikne a jestli ty nemocnice budou chráněné a bude za ně stát zodpovídat, tak se to nezlepší a prostě ty nešvary, které vy jste tady označila jako konkrétní věc, která je v privátu lepší a mohlo by se jich vyjmenovat 10 dalších, tak ty prostě se zase nezlepší. A mimochodem, to, co říkám já, není žádná pravičácká úchylka, žádná privatizace. Má to precedens v akademické sféře. Já už si to nevybavím, kdy vzniknul vysokoškolský zákon, který zlikvidoval samostatnost fakult, převedl je do působnosti univerzit a učinil a odstátnil je de facto. Tak tenkrát se říkalo, to bude hrůza, oni všichni zkrachují nebo rozprodají majetek. Na Jihočeské univerzitě říkali lidi v Budějovicích, tam už je jedna velká realitka na rektorátu, to se bude rozprodávat. Ne, všichni se k tomu chovají velmi odpovědně, přestože jsou finančně školy pod tenzí, zrovna tak jako nemocnice. Takže ten problém je opravdu systémový, ale ten boj mezi tou pravicí a levicí. A ta levice je uporná v tom a myslím si, že to vyřeší tím, že ty nemocnice bude dál chránit, tak já si myslím, že nevyřeší. Tak to berte jenom jako demonstraci typického politického sporu, kterých je asi tak polovina a druhá polovina jsou ty manažerské, technické. Měl takový dotaz na téma spolúčast pacienta, respektive takový nový dotaz. Zaprvé obecně, co by se teoreticky mohlo stát, aby bylo politicky proveditelné zavést nějakou reformu, která zvýší spolúčast pacienta a aby hnedka ta další vláda to nezrušila, podobně jak se tak stalo. A konkrétně na tématu na standardu, které byly okamžitě zrušeny. A já totiž vím, že Němeček, pan minister Němeček, se ještě jako stínový minister vyjádřil, že sám osobně proti nadstandardům není. Ovšem to jeho spolustraníci s ním nesouhlasili. Myslíte si, že se na standardy budou moci vrátit? Tak jeden pohled je, že když jste v politice vysoké, tak musíte držet určitou disciplínu stranickou, bohužel, jako to je realita a jinak se nic neprosadí vůbec, jo, a někdy to má zase takovýhle negativní jevy. Já jsem ještě zažil prezidenta Zemana ve funkci, než jsme odešli z vlády, byl jsem u něj, krásně jsme si popovídali a on ku podivu říkal, že ty nadstandardy, že on je strašně pro, že když jsou lidi bohatí a chtějí si něco připlatit, co není úplně potřeba, nevošidějí o to ty potřební, který si nemůžou připlatit, takže to přinese akorát peníze do zdravotnictví. Takže já myslím, že ta éra se vrátí. To, co vzniklo, bylo opravdu příliš tvrdým vstupem těch poplatků zdravotnických za ministra Julínka. Ta reforma byla dobře vymýšlená, je celkem ceněná, ale byla velmi brutální na to naše prostředí, které je tady jako dost středové nebo levicové trošku zemi než pravicové.
a mělo se postupovat volněji. Já se nebudu vymlouvat, ale já jsem naskočil do té funkce bez jakékoliv přípravy, jak nějak zkušenost prostě ve vysoké politice, tak bez přípravy politické. Prostě byl jsem nově vznikající TOP 09 přemluven, ať tady v kraji reprezentuju tu topku, a dostal jsem hlasy a vůbec jsem teda ani ve snu netušil, že skončím na ministerstvo. Takže já jsem byl tak trošku jaksi ve vleku těch seniornějších, starších, nebudu říkat Miroslava Kalouska, ale můžete si to představit tak asi jako jeho. A musel jsem, protože už jsem přišel do rozjednaných vládních prohlášení a tam bylo napsáno, že se zvýší poplatek za hospitalizaci z 60 korun na 100 korun minimálně. A já jsem říkal, fajn, ale musíme tam udělat nějaké sociální stropy, aby ti chudí prostě po nějaké době to měli utlumené, tu platbu. Ne, neprošlo to, prostě takhle se to muselo udělat a nebýt toho možná, kdyby tam ten strop byl, tak ten argument byl podstatně slabší a možná se ty regulační poplatky nezrušily. Jinak já vám řeknu jeden příklad, který jsem tady zažil v Hradci. Já jsem seděl jako zastupitel předtím, než jsem šel do té pražské politiky, tak jsem byl tady zastupitel na městě a byl jsem u toho, když radnice zaváděla se skřípajícími zuby zastupitelstva a dalších lidí parkovací systém v Hradci. To, co platíte teďka, že většina zón je zpoplatněných a když někam jedete autem, tak musíte zaplatit nebo mít rezidenční kartu. A to bylo skoro stejný poprask jako ty regulační poplatky a ta radnice to tak přežila. No a podívejte se dneska, jak si to sedlo a všichni jsou s tím naprosto smíření a většina lidí jsou rádi, že mají rezidenční místo, anebo že když jedou tady někde z Třepše do města, že tam můžou zaparkovat, zajet si na nákup a zaplatí tam dvacku nebo něco takového, tak takhle ty poplatky měly vznikat prostě postupně s větším náběhem a trošku sociálně opatrně. A vrátí se, určitě se vrátí, až se to vydechá, jak si tato éra toho levicového excesu v tomto směru. Je tady ještě nějaký dotaz? Co se chtěl zpýtat ještě, co se týká využívání a efektivity využívání těch finančních zdrojů zdravotnictví? Směrem k tomu, že se někdy vyskytly zprávy o tom, jak se předražené nákupní přístroje a tak dále. Do jaké míry je toto reálný problém pro to financování? Do jaké míry je to iba nějaká novinářská kačica nebo nějaký? Víte, on to nikdo neví. To bohužel teda to, co Transparency International dělá ty žebříčky z korupčního prostředí, tak ono to asi tak nějak bude, ale je to děláno na základě veřejného průzkumu, co si lidi myslí, kolik lidí si myslí, že je tady malá korupce a velká korupce. A ono stačí několik kauz, a trošku jako pár historických volání, jak je to tady příšerný, to novináři mají rádi a některý lidi taky v tom vidějí záchranu zdravotnictví a oni si to přečtou občané párkrát v novinách a začnou si myslet, že je to opravdu, opravdu hrozný. Má zkušenost je taková, že zcela určitě v rámci velkých nemocnic, kde já jsem se pohyboval, teda před tou politickou mlučiností, tak tam se určitě byli lidi, o kterých se si mohlo uvažovat, že tam to takhle někde funguje, ale většina těch ředitelů jaksi si to vídala, nakupovali rozumně už v tehdejší době. A to, že někde nakoupil něco dražšího, bylo dost často způsobený taky tím, že prostě ti lékaři si to strašně vynucují. Oni jako volají na jednu stranu, nalijte peníze do betonu, ale když budete tady vedle do nemocnice a zeptáte se na jakýmkoliv oddělení, jestli by potřebovali víc prostor a zlepšit to prostředí, tak
teda vás začnou obletovat a budou říkat, že jo, takže ty tlaky jsou velikánský na ten rozvoj a není to žádný lití do betonu. A mimochodem investice z rozpočtu těch velkých nemocnic dělají tak 5% ročně asi, takže když tam ušetříte 1%, tak to ta nemocnice jako ani nepozná. Není, podle mě to není ten hlavní problém. Ten hlavní problém je v tom, že ty nemocnice to zkoušely v rámci toho, čemu říkají, jak je ten morální hazard. Oni prostě věděli, že mají rozpočtové peníze, ale že budou léčit lépe, než na co mají, a ona to potom pojišťovna nějak uhradí. Některý ty politicky silní, když byly doby, kdy se rozdělovalo podle hodně jaksi politických konexí, tak ty brachy získali a někteří byli nakonec oddluženi a ty poctiví byli tak trošku zahloupí, ale zase se to naučili jako dělat velmi racionálně. Takže já myslím, že v tom je hlavní problém. A jestli chcete paralelu, říkám vám něco, kauza Plokánky a děti bez rodin, zabezpečení dětí, tak ty teďka měli průšvih a ta paní ředitelka, jejich taková známá osoba, odstupovala. A protože byli strašně zadlužený a ty to dělali přesně tak. Ona říkala, já mám peníze na 20 dětí, ale my tady máme ještě sourozence, tak je vezmeme taky a my ty peníze nějak prostě najdeme. A dařilo se jí to několik let a pak to přestalo fungovat, už prostě zdroje vyschly, sponzoři nebyli, úředníci na sociálních věcech se změnili a najednou prostě to přivedli co grunt. No. Tak tohle to je ten hlavní problém. Tady nějaký dotaz ještě? Já bych se dotazem přesunul k lékárnám. A myslíte, že je reálné, aby někdy v budoucnu začaly pojišťovny proplácet lékárnám poradenskou činnost? Protože třeba zrovna to poradenství by nám mohlo pomoct se v očích veřejnosti trošku přesunout od prodávačů k odborníkům. No, je to velká touha lékárníků, samozřejmě je to možné, tyhle modely v cizině existují, ale faktem je, že u nás je poměrně přebytek poskytovatelů a je to vidět jako ze strany lékařských zdravotnických zařízení. A je to vidět na tom posledním grafu, co jsem ukazoval, že počet kontaktů s lékařem je dvojnásobný oproti tomu, jaký by mohl být. Tak je otázka, kam se to bude dál vyvíjet. Oni tohle jsou věci, které nejdou úplně moc nařídit. A pojišťovny jsou strašně opatrné po tom krachu v 90. letech toho systému platby za diagnózu, někomu otevřít tuhletu platbu, kolik uděláte výkonu, kolik si, jak si seženete pacientů, to my zaplatíme, tímhle trpí třeba domácí péče, protože tam mohou indikovat jenom praktičtí lékaři a ty sestry, které tu péči poskytují, si to nemůžou indikovat, když by to bylo dobrý. Tak tohle jsou trochu brzdy a kam se ta substituce té péče od těch lékařů, kterých bude míň a míň asi, protože je budou ty velké technologie strašně náročné, budou atrahovat víc, než, nebo ne atrahovat, ale jak si vyžadovat daleko víc, než tyhle ty činnosti takový základní, tak ty sestry budou muset být víc zapojený a jestli se do toho ty lékárníci dostanou nebo ne, já nevím, současný ministr proto nemá moc sluchu, tak si to říkám. Jako, jestli abych nebyl moc, nevypadal negativisticky, tak já si myslím, že ten prostor se bude otvírat, přestože se otvírá velmi pomalu v klinických farmacii a v jakýmsi odborným poradenství směrem k lékařům. Ta medicína se stává tak složitou a ty léky tak nepřehledný, že už i ty internisti, kteří vždycky tohle know-how jako v medicíně nesli na straně lékařů, tak už i pro ně je to často složitý a často by se rádi obraceli a v cizině to postupně funguje, tak tam jak si ta odbornost se bude asi uplatňovat věce. Můžu se toho problému zeptat teda k té klinické farmaci, kterou komentujete, jestli protože klinická farmace může poskytnout racionální farmakoterapii, čím se sníží náklady
snížil se počet léků. Takže to je vlastně i cílem toho zdravotnictví, protože získávat peníze poměrně je jinam. Je potřeba od nás jednak teda asi ten proaktivní přístup k tomu problému, ale je možnost i, že třeba vláda, vedení nemocnic nebo někde ze zhora bude nějak regulovat tenhle problém a pomůže klinickým farmaceutům, aby se na tom po trhu práce trošku více jako uplatnili, protože zatím je to tak trošku jako, nebo trošku více uzavřená. No dobrý dotaz to je. Já si vzpomínám, v 80. letech se začala hodně diskutovat antibiotická politika. Ono to je těch desítky kroků nebo stovky kroků k nějaké racionalizaci a zvyšování efektivity. Určitě tam patří jako lepší, dokonalejší, chytřejší klinické postupy. A hodně si lidí vzpomíná na éru socialismu, kdy existovaly povinný v každém zdravotnickém zařízení komise účelné farmakoterapie, se tomu říkalo, a jak si administrativním způsobem se hlídala preskripce. Tak tato éra se vrátila v antibiotické politice a byly povinně nějakým metodickým listem tenkrát nařízený antibiotický střediska v nemocnicích. Tady v Hradci bylo na mikrobiologii, myslím si, že tam do dneška funguje, a takový ty drahé indikace u lidí na IP, kde se podávají intravenózní antibiotika a podobně, tak tam je potřeba, jak si ty indikace dělat velmi opatrně, tak tam se k tomu vyjadřovali i lidi z té vaší sféry. A jestli to bude nařízeno, já nevím. No, já nejsem velkým přítelem nových a nových zákonů. To je mimochodem obrovský problém právního státu. Když se vrátím zpátky tedy z medicíny do té politiky. Právní stát říká, že všechno musí být nařízený zákonem, že stát si nemůže svévolně vůči svým občanům dovolovat, co chce. Stát by neměl nařizovat, co chce. A teďka, jak si se to nedodržuje a ten stát pořád něco nařizuje a je proti tomu velký odpor, že prostě by pořád někoho reguloval, funguje paternalisticky a všechny ty zákony, které vznikají, tak, nebo ne všechny, ale značná část těch je nevynutitelná. Vynutitelnost zákona je jako úplně samostatná kapitola justice a právního systému a není to jednoduchý napsat zákon, který by sám o sobě fungoval. Takže já vidím daleko víc prostoru v nějaký vývojový, edukační sféře, aby tedy se ty věci v rámci racionalizace, jiné to prostředí, aby preferovali lidi, kteří dělají něco dobře a motivovali je k tomu, aby se o to snažili a hledali ty cesty a aby si je spontánně víc zaváděli, než aby si je zaváděli zákonem, protože ten zákon většinou nedonutí lidi, kteří to dělat nechtějí, aby to dělali. Asi takhle já to vidím. Pak samozřejmě teďka se strašně mluví o personalizované farmakoterapii, tak to tomu taky pomůže, protože ty vyšetření jakýhokoliv druhu, co je pro toho pacienta vhodný a co ne, tak samozřejmě to zesložitňují to rozhodování a tam se můžete uplatnit, nebo v budoucnu zcela určitě víc uplatníte a budou vznikat jako specializace tím směrem daleko víc. Ještě nějaký dotaz? Já jenom k tomu, jestli teďka můžu podotknout, jestli si můžu dovolit. Já si pamatuju, že o prázdninách jsem si povídal s předsedou něco jako OSL České lékařské komory, Hradec Králové, České lékařské komory. A tam diskutovali jsme spolu problematiku právě klinických farmaceutů a jejich financování. A on mi říkal, že jejich postavení nemá smysl v té nemocnici, dokud si na sebe jakože nevydělají, pokud to za sebe bere část těch peněz. Přičemž v roce 2014 se teda farmaceut stal nositelem výkonu a právě ve veřejných lékárnách ty výkony právě nepřipadají moc k úvahu, ale jestli se nepletu, tak teďka je nějaký datum, do kterého se mají podat dopracovaný výkony nemocničních a klinických farmaceutů. Takže teďka i ta práce vlastně těch klinických farmaceutů, pokud se to stihne
dobře připravit a pak se to odhlasuje a zanese se to asi do zákona, tady v té legislativě se moc nevyznám, tak by i ta práce toho klinického farmaceuta už měla být ohodnocená právě tím vykazováním toho výkonu. Záleží na tom, jaký si ho připraví. Vím, že u nemocničních lékárníků se přemýšlí třeba o přípravě cytostatik jako o tom hrazeném výkonu od toho roku 2016. No, to je jedna cesta taková jako formální, přes seznam výkonů. Tam to funguje například nové technologie, když přijde prostě, to už jsem tady říkal, nové ty pozařovače a dokud tam ten výkon není, tak se pojišťovny zdráhají to platit a podobně. Ale na druhou stranu, nemocnice jsou dneska placený víceméně paušále, nikoli výkonově. A jak oni toho pacienta teda k tomu uzdravení dovedou, je víceméně jejich věc, takže ono to, když někdo řekne, dokud si na sebe nevydělá, se taky dá překládat jako způsobem, dokud my se v tom našem pracovním multidisciplinárním týmu nenaučíme, že to lze dělat s tím farmaceutem lépe, tak to nebude, až to zjistějí a ocenějí to a vyzkoušejí si to, tak to pak budou moct dělat i bez toho, že nějaký výkony jsou, prostě to je jejich věc, jak ty peníze, které dostanou jako balík za jednu hospitalizaci, jak do toho pacienta, ne, za toho pacienta utratí. Když to bude racionální, tak to nikdo regulovat nebude. Dobře, nějaký dotaz ještě můžu poprosit. Případně využiju svůj, ale zase tady magister Karnavič. Ještě poslední dotaz na mé strany. Nedomníváte se, že náš ten zdravotnický systém je teda až příliš solidární? Že vlastně v lékárnách to sice úplně neslyšíme tohleto, ale jestli tím, že ten systém je takový, jaký je solidární, ta spolupčas není, jestli nedochází k tomu, že si ta populace té zdravotní péče neváží a tím pádem se plýtvá velice zásadně. Tak tenhle prvek určitě je, on to říkal i sociální demokrat rád, ještě než byl sociální demokratem a byl, když je to lékařský komory, tak říkal, tak byl hrozný bojovník za transformace a říkal, že to pacienta musí bolet. On si nějak se tykou nedělal ani v té politice moc starostí a tak tohle to propagoval. Jak si to racionál je takový, že opravdu by to zdravotnictví mělo víc, nebo ten systém by měl víc pacienta k tomu, aby se staral o svý zdraví. Jsou země, kde to prostě patří ke kultuře života, jako se vyhejbat prostě rizikovým věcem a nedělat je, ne, že by lidi byli všude svatoušci, ale přece jenom jako to může mít malinko jiný směr než tady a si míra kouření je v celé Evropě teda dost vážná pořád, ale míra obezity u nás jako populačně začíná být jako zřetelný strašák, takže to všechno jsou věci, které nebo ta spoluúčast toho pacienta by měla nějakým způsobem ho motivovat k tomu, že když se bude snažit, bude mít to zdravotnictví nějak lepší, existují systémy bonusů, když bude dodržovat léčebný řád, když bude dodržovat preventivní opatření, anebo jsou represivní, nebo takový jaksi vyzývavý ty poplatky, když prostě nebude něco dělat, co by měl správně dělat, tak si za to musí připlatit, tak tyhle ty věci fungují, ale prostě ta solidarita je levicová záležitost a dokud teda to myšlení zůstane víc levicový v tom zdravotnictví, jak akceptuju, že tam je potřeba víc než třeba v komerční sféře, o tom pokud není, tak by to mělo mít svý meze. Já vám řeknu jeden příklad, ten se traduje ve stomatologii v Dánsku před asi 20 nebo možná víc lety udělali obrovskou kampaň úspěšnou za čištění zubů. Čištění zubů je do dneška trochu problém, protože to není o tom, vaše generace už to snad ví, že zuby se nečistí takhle, ale čistí se takhle, protože ty kapsy, kde nasedá dáseň na zub, jsou slepý a tam se hromadějí prostě všechny ústní produkty a bakterie a tím
tím pohybem se to vymasíruje všechno, takže to velmi výrazně potlačuje parodontózu, to je jeden ze dvou hlavních problémů a zubní kazal, no to je potřeba to čištění častějc. No a když se jí to podařilo, tak zjistili, že potřebujou 1/3 zubařů. To není přehnaný, ale tam to prostě naprosto dokonale zafungovalo. Tak je to extrémní případ a ne všude to takhle zafunguje, ale tady to zafungovalo, tak my jsme to hodně propagovali, když jsme říkali, že by se přece měli nějak spoplatnit ty plomby, takový ty bazálnější s nějakým sociálním stropem, a to nám teda neprošlo už ani v naší koalici. Tak asi to nikdo nechce, aby chodili tady chudáci bez zubí, jo. To taky není žádným cílem, ale ten motivační efekt, ta aktivizace lidí, aby se starali trochu, určitě potřeba je. Moc ne, pořád. My jsme to měli připravený jako programy pro chronickou péči, tam se to jako hodně nabízí, protože tam ty lidi mají tendenci chodit mezi různýma doktorama a nechovat se úplně racionálně a on jim dneska nikdo fakt nemůže nařídit v rámci volného přístupu k lékaři, tak byla snaha dostat do zákona systém, že pojišťovny můžou vytvářet dlouhodobý plány léčebný ve spolupráci s odbornými společnostmi. Člověk, že se do nich může přihlásit dobrovolně, a když bude s tím plánem konformní nějakou dobu, tak dostane potom bonus nějaký třeba finanční. A bylo to ještě provázané tím zákonem, který z části předzal Němeček, ten zákon o veřejném zdravotním pojištění, který on prezentoval jako transparenční směrnici, tak tam se řada nějakých věcí dostala a mělo se tam dostat i tohleto, ale to už jsme teda nestihli, mělo se tam dostat zmocnění pojišťoven, že ty bonusy můžou dávat, oni podle současného zákona nemůžou dávat. A mělo se tam dostat i to, že to budou moct dělat třeba jenom pojišťovny, ty bonusy, které jsou hospodářsky v balanci a nejsou jaksi nezdraví ekonomicky, aby se i ty pojišťovny motivovaly nějak se chovat racionálně. Je to jedna z těch věcí, které je potřeba odpracovat. Já jsem tady říkal hodně věcí, které se nám nepovedly a vypadá to jako negativum spíš pro nás, ale je potřeba si uvědomit, že ty věci jsou strašně setrvační. Celý ten proces zákonodárný, který toto ministerstvo ovlivňuje dneska nejvíc, tak má strašnou setrvačnost a ten politický cyklus je krátký. Já to vždycky říkám na tom příkladu té své části kariéry tady v Hradecké nemocnici na ředitelství. Já, když jsem vstoupil do toho vrcholového managementu, tak jsem tam vstupoval jako rentgenolog, nějakým managementem poučený z té vlastní kliniky a z toho, co jsem viděl zahraniční. Ale než jsem se v té funkci ředitelský usadil, tak mě to trvalo 3 roky. Boje prostě a ta nemocnice je strašně demokratická, takže jakákoliv změna má strašný odpor a musíte mít obrovskou důvěru. To je jako věc, která v této společnosti taky chybí. To je taková hezká teorie, že prostě společnosti, kde ta důvěra je vysoká, tak jsou efektivnější, protože nemusíte jako podnikatel mít 3x krytí nějakým advokátem, když se uzavíráte nějakou smlouvu nebo něco podobného. Takže tyhle ty věci tady u nás fungují spíš na bazi nedůvěry. Mně se tu důvěru podařilo v té nemocnici získat tak až po těch 5 letech a když jsem zhruba po 15 letech končil,
tak už to byla docela silenka, když jsme se na něčem domluvili, že zavedeme, nebo jak rozdělíme peníze, tak to ty lidi všichni, ty hráči, ty spoluhráči akceptovali a šlo to poměrně rychle. Takže v té politické sféře tolikle času ty politici nemají. Teďka se vyměnějí týmy při těch politických změnách. Ta státní správa, která by měla dělat jakousi odbornou bazi pro toho ministra, není nějak příliš kvalitní. Mimochodem na to ministerstvu o DRG systému věděli dva lidi asi jenom tak a ty kteří jak si se zabývali pojišťovenstvím, tak o tom věděli podstatně méně než ekonomové nemocnici, takže to je prostě hrozně stuha a to je důvod, proč ty věci jdou takhle strašně pomalu a proč se a i ty technické záležitosti jako odpracovávají pomalu. Tak to se omlouvám, že jsem zabrousil takhle stranou. Já nevím, já tady můžu být jakkoliv dlouho, mě to opravdu nevadí. Já jsem hrozně vděčný za to, že jste mě pozvali a že můžu teda tady něco říct obecného, co třeba, jak si neslyšíte, úplně vždycky a v médiích trochu jinak, ale zase to nechci natahovat, takže já bych navrhoval, aby jsme to skončili, nebo jestli ještě někdo má nějaký dotaz, který nutně chce říct, tak řekněte, ale můžeme tady, kdo chce, ještě kulárně debatovat klidně. Jestli. Můžu jenom úplně krátký poslední dotaz. V jakém horizontu je reálná elektronizace zdravotnictví u nás? Sdílení údajů o pacientech. Tak ona je, ta elektronizace už je, takže to spíš jde o to, kdyby měl být další nějaký podstatný krok, aby se to vylepšilo. Momentálně se to jakž takž vylepšilo v té sféře zobrazovacích metod, kde existují subsystémy, kterým se říká PAXI, Picture Archiving Device, zhruba řečeno zařízení na archivování obrázků. Oni vznikli asi o 10 let později, než ty velké nemocniční systémy datový pro elektronickou dokumentaci. A zatímco ty datové systémy do dneška nejsou usazený, tady v Hradci už má ten systém 20 let a je strašně primitivní, ale konečně, když se po 10 letech usadil, se na něj všichni zvykli a teď nemůže, a 2 roky se to zkoumá, nemocnice nemůže najít systém, který by byl lepší. On by byl lepší, ale aby to míra zlepšení nahradila ten starý systém a tu práci s tím novým zaváděním, to je vždycky děsná revoluce. Tak tohle, třeba ta výměna dat se u těch PAXů obrazových podařila aspoň z části a je to dobře nastartovaný, ale výměny dat u těch systémů nemocničních jdou strašně stuhá a my jsme na tom pracovali, měli jsme připravenou koncepci podle dánského vzoru, kde jsou ty systémy i nadále decentralizovaný, to je teďka jaksi nejmodernější, se zdá cesta, a vyměňuje se nějaký balík dat, nějaká karta pacienta, která je nadefinovaná a všechny ty systémy lokální ji musí umět vygenerovat, vloží se někam do centrální kartotéky a kdo má nárok, kdo vyšetřuje toho pacienta, tak má nárok za jistých okolností se na tu kartu podívat a eventuálně přes ní si vyžádat hlubší pohled do té dokumentace. Tak tohle momentálně zamrzlí a v nejbližších 5 letech mám obavu, že žádný výsledek nebude, protože se s tím ještě nezačalo. Děkuji. Tak to byl teda poslední dotaz. Já teda chci ještě jednou za všechny doufám poděkovat panu docentovi, že přijel a že tady s námi strávil 2 hodiny času svého. Takže děkuji. Děkuji ještě jednou za pozvání. Děkuju, jak jsi milá květina.
pozornosti. Já to přijímám jaksi symbolicky, ale nechávám ji tady. Já myslím, že organizátoři si zasluhují, aby se tím posílili, takže to dáme spolek a mějte se moc pěkně a přeju příjemná studia a jejich zdárné dokončení a práci v lepším systému o něco aspoň pokročilejší, než je ten současný stav, i když není tak tragický, jak to vypadá. Buďte optimisti. Naschledanou.